Jakob, prosím tě, kolik je to hodin? 11. Brzy tě omrzelo pomáhat v závodě. Už 3 dny si tam nebyla. Nebylo mi nijak dobře. Podívej se, tohle bylo ve schránce. Od Petra. Petr mi píše, abych za ním v sobotu určitě přijela. To je dnes. Tak to nechoď ani do obchodu a jeď. Ukaž. Víš, kdy ti to jede? No ovšem, vypisuje všechno do nejmenších podrobností. Tak to jeď v 5:30, ať nepřijdeš pozdě v noci. A proč bych tam jezdila? Stejně nemám, co bych mu přivezla. Čeká, že mu přivezeš sebe. Tady máš kufřík a jeď. Tak, to by bylo. Já spěchám. Dneska je v obchodě zrovna tolik práce. Pozdravuj Petra. Půl 7. No dobrá. Počkejte, Jindřichu, přijdu za okamžik. Prosím, pane generální.